My vidíte, že plná spokojenost s Adama nečiší. Tak uvidíme, jestli se ještě vylepší. Tak přátelé, ...2021 na 8. místě. A teď jdeme obrázkem opět do disku a 4. pokus Igora Gondora. Do finále nám jde také soutěž diskařů. Už nám probíhá 6. série. Protože tam jsou před námi poslední 2 pokusy. Třetí zůstal Tomáš Voňavka a nyní už se připravuje Michal Forejt, obhájce stříbrné medaile z loňského roku. Na stříbro to vypadá také letos v Hodonině. Zatím 57-41. Na vítězství by to muselo být přes 60.
což se bohužel nepovedlo, takže Michal Forejt obhájil tu stříbrnou medaili, ale určitě mu patří velký potlesk. No a před závodem jsem říkal pětinásobný mistr České republiky a to už nyní neplatí, protože Marek Bárta se právě stává šestinásobným mistrem České republiky. Čtvrtý titul v řadě, letošní nejlepší výkon 63-65, dnes tady zatím rovných 60, tak pojďme to ještě zkusit v té závěrečné šesté sérii. Marek Bárta! A je to za 60, takže Marek Bárta se rozloučí mistrovstvím České republiky tím nejdelším pokusem dnes. Počkáme si na to změření. 61-55 a Marek Bárta novým mistrem České republiky. Velký aplaus!